Takže jsem to prvotil a teda musím říct, že to je všechno, co jde.
Trošku nějaký závar, ale to mělo si to prostě zpovídali. Dobrá ruta! Pokoř! Maňo, vem to, dělejte! Pokoř! No dvě šance. Dvě šance. To bylo čáky. Dobrá, furt jdeme dál, jo? Prodloužit ten plot. Myslím, že někdy se prodloužit ten plot tady. Tam ve vnitř bylo, kolik tam bylo, tam bylo, potom tam seděli ještě vzadu. Dobře, Karle! Osm lidí levněž a venku direct a my čtyři, co jsme tam byli s těma sousedama. Karle, zavři to, jo? Come on.
Kapečky, tam kde to je, tak jsou to kapky, teda bych si to postaví! Ale nejsou na všech, tak nechci těm, asi se něco vysráželo, nebo co. Nebo jestli by vzlínulo třeba jako pod tělo, tak nevím, jak to nedejchá, jestli vole nějak, vole. Víš, ta rosa, máš přízemní mrazíky, vole. Pojď si prav, pohyb! Pohyb! Vole, zase hladičku. Pusej, sníž ho, pokraj ho! Nemůže hladičkovat sám, do prdele. Aspoň do souboje s ním musí. Tomišově, to je tu kameru, to je tam nahoře, na těch střeše. Domíče! No, posledně, měl to sníž, Davide, utáli se tam. Tam jeden! Zrovna to dostat!
vlastně. I ten tady řekl, hele, no tak jo, já to nemůžu super vyhodnout, to musí jako vědět hlavní, ne? Dobře, tak jako on jako asistent, ale to je pokyn vyhodit, to jako kdyby tam tady řekl, jako, jo, tak máš hlavního a máš asistenta. No, takže tam to se hodíme na tý hlavní blanče. Řekni hova to doslova, víš. Zajistil ho. Třeba krásná česká historie v roce po válce, Rudý gardy, než se ustavovaly ty bezpečnostní orgány, potom, no tak kdo byl v Rudý garda, ty největší kolaboranti, vlastně Vráskači, ty největší svině se jako etablovali do těchto věcí, jo. Takže každá revoluce přinese tyhle ty jako vychcánky, horkokvašky, vedle těch, co to myslí odpadu lidé, ty tu třeba chnice, tak ty to přinese tyhle ty, no tak jaká na té revoluce s tím téramem, ty starici, vole, Splamínu letu, jako spravedlivě, ne? Jak si řekla Honza Pinter, vole, který vole je rád, že napočítá do pěti, tak vole tím bude vykládat pravidlo. No, podívej, hele! To je samozřejmě lepší ta kontinuita těch, kteří to chtěli dělat, vole, jakž takž v rovině. I za toho Bernarda. Jakž tak, protože vole, absolutní rovina není. Za druhý, vole, vy, třeba od Jirky, že úplně postavit se do roli spravedlivého nejde, jinak, vole, jinak ten systém, vlastně, vole, jestli jsem, ale já tomu rozumím. Prostě
takhle to je, to nebylo jenom v rozhodčí, to bylo ve významných podnicích, vole, a všude ty vole, to, jako, nemůžeš si hrát tu svůj individuální, vole, jako písničku, vole, to prostě, jo. Dojdi si pro to, dojdi si pro to! Tak máme první zápas, že jsme to bude. Ale jo, ale jo, ano, ano. A co vole, co ten Makovec, vole, ten se ukazuje nějak na věrnosti? Dělali lidé, nebo se uklidili, to bylo super. Nebo si jestli nějaký tomu okresný na tohle já ho blíž neznám Šnajdra, ale jak je takovej, vole, takovej klidnej člověk, já prostě víceméně ho mám rád. I když je legát, uklidí se, nemakruje, dělá si svoje, vole. Výborný čas! Dobře, ty máš nový perka. Ne. Vybraný. Aha. Ale mě připadají moc na fouky, já nevím. Vyraj to, vyraj to! A nebo je to jiný. Nejde tomu dorazit na dvojí. Brava! Ty! Ty! Vím, že to zakončení nemůže takový úplně stejný. Jednou to vyšlo, bylo to ale... Když jdeš k němu a ten golman udělá blitiseku, bylo tam to potom prostě moc nemůže. Co jsem mu dostal, co jsem dál? Ono to prostě tak půjde. Ráno to přece dá, to je ráno. Hezky. No, se ale krásná. Nechcete nikdo nic. Ne, ne, ne. Dobrý, pojď tady.
Ale to je to, co tam sedíme.
momenty, které by se tam dali špatně zahrát. To tam! Otoč to! Dobře, ať na tebe někdo vyběhne!
Vybrajte spolu! Kásejte! Říkám, že je tak, vole. To nemáš 30 korun. Ten to bych měl. Na zadní!
Právě tam se směrují pro to nohu. Škoda, dobrý, dobrý! Já vždycky, když to pak stříhám, tak to tam všechno poslouchám znova. Otočte, hráče Lanka! A už jsi se taky že potom pak víš, jako, že jo, teď byl roh a pak bylo tam. No já vždycky hledám ty dobrý situace podle toho, jak zveš. A když si napíšeš? Hráče! Jo, ale ono podle těch zvukových, já si to tam poznám, že? Dobrý je to, dobrý. Please!
Lepší, Davide. Já si myslím, že ti to sklouzlo po těch vypraných botách. Je to možný. Co? Není. Je to zadu toho stromu u plotu. K tenistům. Tady budete jebat.
pojďte pánové, jdeme od začátku, jo, od začátku začneme. Pojď, pojď, už do toho. Dělej.
Drž, drž, bravý. Výborně, výborně. Výborně, bravý. Děkuji, že jste krásný. Děkuji, že jste krásný.
Na to, jak jsem moc dopadl. Tak? No to byla politická. Co ty vole, já víš, jak to jde. Mirno! Co? Posledně dostal ten zem. No! Aj! No dejte, teď jsi u toho byl. Já jsem na ní zvolal, ale... Ty vole, když si to chci říct, vole, ty jsi u toho byl, ale ne. Já jsem se taky přijdel. Ty vole, to mi musel spolupračit. No tak jak se udělal se krčil v té živě, já si to taky Jdeme! Jsme si dělali volické podkazy a volili jsme tam, kdy tam byli polský hraní stylem. Kurva, druhá? Jo! Jo, byl na detoxu a... Prosaďce! Jenom na detoxu. Prosaďce! Ne, na léči. No tak to je se takové léči. Dobře, dobře, Dané. Ale říkal Pavel, že byl který na trénálu ve čtvrtek. Dobře, dobře, Dané. Tak to prostoru, jako by kde má. Hladek, že pozdru tam. A to tam byl nejistý, to je spokojil toho času. Kdyby to bude nejde kvalitní, teď to určitá. Může být, že se tu tam to... Musí být nejistý, jistý tu lidi. Tak, Zitě, zvládne, tak, vládně. Nenechte se zavřít! Pojďte tam někdo!
Dobře. Super práce. Já si musím Počkej. Kuba. Mani, po odehrání zůstaň, jo? Zádu. Pane, pojď dozadu, pojďte pánové, bravo, bravo. Nahoru, nahoru, daj do předu. Jo, pojď. Zavátná, zavátná. Zavátná. Já ho musíš. Pomalu, pomalu. Líď. Vypadá už jenom. Já si to dívám. Vítěl konec, kládá do trenéka na plac. Otočíme, štýho! Pojď, Dani! Vives to, Adame, vives to.
Tak, to je ono, hej! Klid! Nemá, Vany, nemá!
Jede nahoře z lajny, jo? Jsme na ozebu. Na to, jdeme, jo? Jdeme! Pojď! Paráda, Michal! Vidíme! Kamal, pojď! Já nevím, vole, jsme masakr, vole, že nevím, skoro jistý. Vydu, Karlo, vydu! Na něj!
Okryj to! Druhá! Šugi, golman, golman! Druhá, nech tam je úplně golman! Šugi, to ti říkám! Šugi, to ti říkám! Lík! Zadu! Zadu! Já jsem si myslel, že to je
To je za fám. Jdou tam, jdi! Takže to tam.
Na riziko, na riziko už, jdeme, díká. Díká za hráče. Tohle bylo infarkt. Tohle bylo infarkt. Byl tam? No, no, no. Kde? To já mám infarkty na hokej. Já to jsem znám,
vyťaz! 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 Thank you.
Jo, jo, ještě stříhám. Kájo, Kájo, Kájo. No? Natáčejte. Jo, teď natáčím. Přibližte. Přibližte. Z toho ještě bude karta. Musíme uhrát ten souboj. Jo, ale to je Ono za to pětíku je to dobrý, že pak na konci sezóny z toho máš nějakých 6,5. Že to tam... A ještě mám díze. Doma se budeš za ráno. No, dneska se dám večeře. Jo? Takže zítra jdeme kachnu. Babička dělá. Mm-hmm.